Amerika počátkem 20. století čelí hrůzám tajného společenství gangů nazvaném Černá ruka. Detektiv Joseph Petrosino, přezdívaný italský Sherlock Holmes, se postaví všudy přítomnému strachu z vražd a únosů dětí. Kniha, podle které se natáčí film s Leonardem DiCapriem v hlavní roli. Černá ruka. Detektivní příběh o urputném boji dobra se zlem. Podsvětí nesmí vyhrát.